hnědá a její tři základní proměny. Dnešní video bude o tom, jak kombinovat hnědou barvu a jak nevypadat u sedle. Ahoj, kdo mě ještě neznáte, jsem Lada Pospíšilová, jsem stylistka a provádím ženy k sebepřijetí, k vnitřní síle, k tomu ukázat se, nebejt šedou myší, ale projevit se navenek a ty svoje dary, které v nás jsou, tak předat světu. Tak, dneska máme tady tři základní proměny, jak jsem řekla, a budu vám ukazovat, jak stačí jeden základ na to, aby jsme mohli být vždycky jiný, nemít přeplněny šatníky a přitom vypadat šik. Tak, teď to mám na sobě. Hnědé kalhoty, kozačky z hnědé zadní kůže a klasickou černou vestu. K tomu si můžu zaměnit klobouky a uvidíme najednou, jak se stávám nevýraznou v tomto pojetí, jak se všechno proměňuje a jak to dostává úplně jiný nádech. Je to přesně o tom, že si potřebujeme navnímat, která ta barva je naše a s čím se dobře kombinuje. Protože já třeba sama o sobě černou miluju, je to moje barva, ale tady v tom pojetí mě černá nedělá vůbec dobře. A je to přesně o tom, jak potřebujeme vnitřně porozumět barvám, protože barvy jsou vyjádření naší vnitřní krásy, vnitřního nastavení. A pokud vlastně tady to nemáme procítěný, tak ani nevíme, proč s náma ty barvy tak vlastně buď laděj nebo neladěj. Není to jenom o barevném typu, který jsme, ale je to o tom, že ty kombinace vytvářejí určitou vibraci, určitou energii. A pokud vlastně to jako nesouzní navenek, tak i nám to ubírá v tu ránu sílu nebo ten jas v obličeji. Není to jenom právě o té barevné typologii, jak se všude říká. Je to o tom, že barvy nám nestačí k tomu, aby nás rozářily. Jo, tady to vidíme, že černá barva u mě v tomto případě není úplně to top. Když jsem měla na hlavě druhý klobouk, tak ač hnědá barva, světle hnědá, není úplně zas mojí dominantou, tak v tomto případě se v ní cítím o hodně lépe a i to lépe vypadá. Můžeme to proměnit do barvy červené a k tomu si můžeme dát červený boty. Určitě si dovedete představit, jak by to vypadalo, když by dole byly červené boty a jinak zůstávám stále ve stejném outfitu. Už jen tady ta proměna z nás udělá někoho úplně jiného a přitom to vypadá dobře. Můžeme si nasadit i klobouk bílý, který zase dává novou krásu tomu outfitu. A nebo si můžeme zaměnit buď červenou nebo bílou vestu. Já vám to hnedka ukážu a hnedka budeme zase úplně v jiném nastavení. Ještě i když sundáme třeba to sako, aby jsme to lépe mohli rozpoznat. Tak vidíme, jak se to hnedka proměňuje v něco o hodně ladnějšího, jemnějšího. Hnědá barva totiž je taková jemná, ženská, propojující, nedělá ty kontrasty jako bílá, černá, ale vidíme, jak ten outfit najednou úplně nabral jiný dech. Jak se to proměnilo v něco jemňonkýho, krásného, svěžího. A pak můžeme mít boty buď vysoký, nebo si můžeme dávat boty nízký. Máme možnosti mraky, jak už jsem ukazovala předtím, ty červený k tomu, kotníčkový boty prostě, který nám to zase můžou krásně doplnit ten outfit. Záleží na tom, co máme rádi, jak máme dlouhé nohy.
protože ty kozačky vlastně dokážou velmi dobře postavu buď prodlužovat nebo zkracovat. A u těch kotníčkových bot tam se často právě stává, že ty nohy nám to zkracuje. Takže potřebujeme mít opravdu jako buď boty dlouhý, to tam potom ta bota nevynikne, anebo úzký kalhoty do toho, nebo nenechávat prostě kusy nohy třeba vidět, nebo pokud k tomu máme sukně, tak to sladit s punčochama, aby nás to pořád jakoby protahovalo, aby nám to tam nedělalo různý takový ty sekance vlastně, který nám tu nohu potom zkrátí a nelichotivě to vypadá. Já miluju třeba i k tomuto šedý kozačky k hnědýmu a k tomu k tomu mám takovouhle hnědou šálu a k tomu ty boty. A zas i ta hnědá s tou bílou a s tou šedou vypadá opravdu fantasticky, protože to je prostě všechno krásně jakoby sladěný do jemnosti a nekřičí to. Tady v tom případě je to vlastně jakoby uzemňující. Ta hnědá barva je barva země, je to barva hmoty, je to barva ladnosti, jemnosti. Někdo ji bere jako luxusní, někdo ji bere jako velmi zas takovou jako energeticky nízkou, ale já vždycky říkám, barva je o tom, jakou my ji dáme tu hodnotu. Ono nejen barva, všechno oblečení a všechno kolem nás je o té naší vnitřní hodnotě. A když se na to podíváme, tak tyhle ty jemné barvy nás vlastně dostávají jako dovnitř, do toho ticha. A teď na ten podzim jsou ty barvy úplně opravdu jako podporující, protože my se potřebujeme ukotvit vevnitř. Ta doba, jaká je, tak nás posouvá, jako ten podzim nás posouvá, jakoby přeměňuje do toho vnitřního vnímání, do toho přetvoření, do zas něčeho novýho, s čím na jaře vyjedeme. A teďka tenhle ten vlastně zimní, nebo podzimní a zimní čas je tady k té proměně úplně podporující. Proto tyhle ty jemné barvy jsou tady pro nás. Tak, já vám ukážu, jak to ještě vypadá třeba s tou červenou barvou. Protože i s tou červenou to vypadá opravdu úplně, úplně kouzelně. Můžeme si i tady k tomu dát ten červený klobouk. A zase už to máme jiný. Ještě když bych si opravdu nasadila ty červené boty k tomu. Ničím se to nenaruší. Je to naopak velmi potom jakoby podporující, když vlastně tam hodně barev tam neproměňujeme a zůstáváme v tom jednou. Pokud bych se vzala klobouk a boty, samozřejmě si k tomu můžu nechat bílý, samozřejmě si k tomu můžu dát černý, nebo i to šedivý, vypadá to opravdu jako všechno krásně. Já vám to tady ještě nafotím, ať to vidíte, ale je to přesně o tom, že stačí mít v šatníku pár základních barev, oděvu, který nám sedí, který nás vyjádřej, a pak už je to jenom o tom umění kombinování. Tak to je pro dnešek všechno. Pokud se vám to líbí, dejte si like. Dejte si sledovat, ať vám nic neuteče, a já vám budu zase přidávat.